Pak ten první spal. Je, počkat, tyhle, já jsem se na tom druhým. Tyhle, o, nic se nedá nic dělat. Tyhle, kde jsem se to narodil? Tady to vůbec neznám. Vrde, máš úplně toho Peťavýho Crusadera, vám ti. To je úplně blbě, tyjo. Mám většího jak ty. Dá se ti zdá? Jeho Crusader je víc OP než tvůj Crusader? Takže mám menší kanon. Ne, to ne. Takže dokonce kanon má větší, jo? Menší. Já bych chtěl snakem. Já nevím, jestli jedu dobře. Teď musím někde doleva, ne? No, až za hradem bránou, ale bacha, budou ti tam zprava přijíždět gefikti a bolševici, jo. To stihnou. No, to byste se divil. No, asi ne, viď. No, už tam je co jede, čověče. Jeď, do prdele, už jsem dostal do pásu, ty vole. Ale vidím, že jedeš. Mám někam hodit artinu? Ale proto bacha za náma, tady je v podloubí už. Jak se tam mohl dostat Marder, ty vole, takhle rychle? Ale on díku za tebou? Já přede mnou. Tak cool. Ale asi, že jsem ještě vlevo. Je to tečko. A já už vidím toho Mardra, ty vole. Byl to ten hajzl? Nevím, asi nevím, nedí ho na jméno več. Ale hra to bacha zleva, jo? Bacha, ještě jedna jde. Ještě jednou tečko. Jo, to je ono. A večku. Snake je tady za mnou. To vyseru. Já jsem ho trefil. On mě dal na ránu. Kávečko je tvrdý, jo. Já jdu na to Ačko. Vidím, že máš nějaký zajímavý pohyb, Snake. Jsi to nevědem? Ty vole, tady jsou tečka 57, ty vole, píči. Cože? No nemáte někdo zapnout nějakou sásku? No nemám tam nic. No já mám vlastně 30% booster, protože ještě aktivovaný. Mám 5 misí. Se mi se zdá, tyhle. To bylo po mně, ta střelba, Snakeu. On se schoval pod horizont, já se nevím. Zase letí pod horizont. Ježíš, kávečko, ty vole. To je paráda, ty vole. Ty vole, on to tam... On tady prolítává s Henschlem, ty vole, v kanionech. Tyhle to myšování, to mě vážně jako... Já jsem viděl, pozor, ale já jsem viděl v simulátoru rozlítat Spitfire kanionem, vole, to je jako na mě udělal dojem. Vole, je tam kávečko, ty vole, já mám Martinu, ale to na hovno. No, tak jsem zase umřel. Rozumím,
Je to jsou hrozně velký tanky. Nesklubím kanón, ale... Je to Ačko něco? No je, je tam, on tam zajel do té brány, ty vole, teď už ho tam, tu nevyštípem. KV1S. Marcha na mě míří. Je ze zadu? Dá, ale je to tak pracný, no bude muset. No to zkusím. Jenže, kurjá, ty vole, tady teď nevyjedu. Já zkusím nějak to, ale... Tady mě mi tak vedou, ješ, no. Jo, probil jsem ho pěkně. Ohoho. A vydrzen tlém bolševickým kovým. Už tam dojde do té zóny, nevím tam. Já ti dám průzkum. Já už jsem blízko, jo. Kde seš, jo, tady? To je ten flak je pěkný, tyhle to auto. To vypadá to, že dobrý snajku. Nevidím tu nikého. Byl to už tam přímo najel, ty jo. Co jsi ďábel. A pak bych jel do té brány dozadu. Zeskovat. Čeho se to střílí po něj? Díky letadlo? Ty vole, mě hodně do artinu, ty vole. Zjistil, že ty půlpelce strašně mají, strašně padají, jo? Že hrozně mají špatnou, hrozně špatnou balistiku. Co je tam na tom horizontu? Hele, to je ruský flák. Kde? Tam, co jsme stáli. Teď tě označím. Jo, tak proto nám neházel tu artinu, ty vole, hejzo. No, pěkně. A letadlo, letadlo. Ho dostal. To je naše, ne? No, za Spitfirem. To je nějaký gefik. Nevidím. Oh. Hele, tady ten kromatomobil už, ho, tady já byl. Tady bys možná viděl líp, čověče, oni jsou tady někde. Tady jde hoří? Fokáč, už dostal držky. Fokáč, jo, ty krásno. Já jsem taky jedno dostal. Ilvem. A kam já teď? Bránit zónu asi ne, ty. Ty vole, nevíc kilu mám s tím flakem, ty vole. Však jsem umístil na 6. místě, nebo na 5. v mém flakovém žebříčku. Ježiš, tam je tečko, a já to nestihnu. Kam, co, kde? Teď ho značím. Ty vole, já jsem odjel. Už jsem to stihl. Kam jsi jel? Na jich. A on je pod mostem, jo, u tu hradu. Jo, takže budu číhat. Jak vyjede do zóny, jak ho musím sprznit. Vy jste za tou bránou, jo, teda? Já jsem projel bránou a teď jsem tady schovanej. A... Ale je tu stíhačka ještě. Jo, letí. Pojď blíž, tady se. Už jde, jo, už jde to tečko. On se otočí určitě zády k bráně, jo. Ten blbej, jo. Ne, on míří na mě, ty vole. Na tebe? Jo, on míří na mě. To já ti tam jedu helpnout. Na jich, jakoby. Word. To je 57, prdel, jenže on je zrovna za šutrem, tak šikovně, že... Dostal ne, už od tebe. Jo, skrytl jsem mu závěr, hajzlovi. Že on je skovanej, ty vole, on to stihne opravit. Já začnu zasypávat teďko. Ty vole, ho neprobil. Já ho probím do závěru, podle mě. Ha, on naší, jo. Jaka. Hezky.
A tam jedu ke... Tyvo, tam něco projíždí. Co to je, tyvo? Bude. To jsou... No jo, další tečko. Dváčka, ale jde. Jo, dvě tečka, ty vole. Jedno míří na Snakea, jedno míří asi na mě, jo. Na mě? No, jedno je tady vpravo, u mě asi. Ty vole, mě nemusel vidět tady za tou terénní vlnou. Ne, tak on čumí na mě už, už asi ví. A druhý vyjíždí na mě, ty vole, no to je blbý. Já jako asi nemůžu stýt ani do boku, člověče. Bože, on mě ví, jo. Já tam na ně najedu zblízka z boku. Zkusím to. Schovávaj se tím, jo, já zkusím odvést pozornost a vystřížit. A už jsem se. A proč jsi vyjížděl? No protože on na mě vyjížděl, ty vaprsa kejve. A skrypil jsem mu to. Kde jsou? To jeden. Ale probiju téčko s tím Ačkem. Nepochybuju. Já tam jde přede mnou jiný, ty velbacha popojo, víš, že to 57 ho zkusím nalákat. Já to vím, no. Co potřebuje, aby nám tady někdo helpnul. No, nemám čím, ty vole, mám ten flak akorát. Ty vole, vole, ty to musím to jen hned. Já tam jedu, ale... On jel někam do prdele. Tady. Je to možný? Jo, on odjel, paráda. Jo, on nevěděl, kde jsem, ty vole, no, to je škoda. Hezký, zasypávej ho moc. Počkej, já tam na něj vyjedu, ty vole. Tak, má skriplený závěr, vole. Bylo potřeba. Jo, ani nezapálím, ty vole. Okay. To je za jízdy. Hele, tady za mnou ještě něco střílí, nějaký flak. A chápete, tady bude ještě flak. Německý. Jo, vidím. Počkej, tak já se nevědu. Tak to bude tvoje práce, no tak já mám kilu dost. Si přebyl, vole, ty hrubší náboje, ale... Jo, vidím, zvíš. Kousek. Jo, je to virbel, jo, a jede k tobě. To mě neví, ty vole. No, jsem ti to skrypil, blbečku. Jo, ale jak nemůžu zabít, ale... No, jde to blbě, vole. Parchat. Já ho neprobíjím, no. Parkrát. Má zabitou věž, tak je to dobrý. Teď je řidiče. No, to je to. Frata už nemohl, jo? Aha. Tři asistence a čtyři, dvě letadla a dva tanky, vole. Musím říct, že mě jenom zažlutil jednoho člověka v posáze, ta T-34, která mě trefila. Letadlo. Ty na mě. Turmovik. Ty jo, tohle neodsouvám. Já ho to přehodil, to by mohlo jít. Jo. Zahodil všechno, doufám, že nemá rakety, ty jo. Ty vole, ode mě dostal tolik zásahu, kurva. Dva APIčka. Jde ještě asi na mě, ne, na tebe jde Snakeu, nebo na někoho z vás. Nevím, jestli tam něco nemá podvěšenýho, asi ne. Dostal do držky. Ode mě už dostal hrozně moc krát, ty vole. Zás. Já nezvednu kanu. Vidíte to, ty vole, kolik dostává? Člověče, já nevidím, že by to potrefoval, teď možná. No. Ty vole.
píči, ty vole. On jde po Swordfishovi. No to je hajzl, to zabil. A už to není Spitfire, pošijali. Vítězství je naše.